Nedávno jsem jel s kamarádem na výšku a mu něco furt rachotilo na kole. Mu to sice bylo jedno, ale mě to celkem trhalo uši. Tak se si s ním to kolo vyměnil a snažil se poslouchat, odkama ten zvuk jde. Rám opravdu skvěle přenáší zvuk a o to horší je někdy poznat, odkud ten zvuk právě vychází. Občas se může zdát, že vám rachotí jen řetěz, ale klidně to může být přední ložisko. My se teď mrkneme na pár tipů, co takové zvuky nejčastěji způsobuje. Než začneme hledat, co nám vlastně na tom kole rachotí, nejdůležitější je to kolo zbavit všech nečistot a pořádně ho umýt. Někdy jenom ta povrchová nečistota právě může způsobit ten nepříjemný zvuk. Největší nečistoty umyjeme vapkou anebo hadicí s vodou. Záleží, co máte po ruce. Poté, co umyjeme kolo vapkou, je potřeba kolo ještě dočistit. K tomu nám pomůžou speciální čističe. Na pohon je dobré použít čistič, který rozpustí nečistoty a i masnotu. Nahoře dostupná místa se vyrábí také čistič ve spreji, který je zároveň pod tlakem. A teď se podíváme na 5 nejobvyklejších pazvuků. Křupání ve středu je takový otravný zvuk, který zná asi každý z nás. Při každém šlápnutí se ozve lupnutí a dokáže to trhat uši klidně celou výšku. Teď se podíváme na to, jak takové křupání odhalit. Křupání ve středu nemusí vždycky nutně vycházet právě z ložiska. Často se stává, že se povolí klika a ta vydává při šlapání takový mlátivý zvuk. Je dobré rukou vzít za kliku a pořádně zkusit, jestli nemá třeba vůli. Pokud jsme nezjistili vůli na klice, ještě může křupat práh na tisíci hranu. Pokud ani zde nebyla žádná nečistota, nevyhnem se sundání klik a kontrole ložisk. Ložisko zkontrolujeme tak, že prsty zkusíme, jestli se volně točí. Pokud ucítíme nějaký odpor nebo zadrhnutí, je lepší to ložisko rovnou vyměnit. To, co si myslíte, že vychází ze středu, může klidně vycházet ale i z pedálu. Proto druhá věc jsou pedály. Nejčastěji křupání ale vychází ve spojení pedálu a kliky. Proto je dobré pedály vyšroubovat, pořádně očistit, jak závit na pedálu, tak i v klice a namazat vazelínou, aby šli lehce povolit. Další věcí, co ráda křupe, je sedlovka. Konkrétně spojení sedlovky a rámu. Často se mi stává, že při jízdě v terénu odletuje prach a jak rám pracuje, dostane se nečistota mezi sedlovou trubku a objímku. Pokud máte klasickou sedlovku, stačí ji vytáhnout, pořádně otřít jak sedlovku, tak objímku, tak i rám a stačí vrátit. Pokud máte teleskopku a brání vám lanko plnému vytažení z rámu, tak si povolíme ovládání na řídítkách, posuneme k představci a tím si prodloužíme dráhu pro vytažení sedlovky. Po vytáhnutí očistíme. Pokud je karbonová, namažeme speciální pastou na karbon a vrátíme zpět. A zpátky taky vrátíme i ovládání. Občas může křupat i uchycení sedla. To se občas může při jízdě povolit, anebo se tam může dostat prach, anebo jakákoliv jiná nečistota. Proto je dobré čas od času to zkontrolovat. Další problém bývá specialitou celoodpružených kol. Během sezóny jezdíme a maximálně tak občas umyjeme kolo a namažeme. Ale na co se dost zapomíná, je dotažení spojů. Už se mi právě stalo, že jsem byl na dovolené, jezdil jsem celý den a poslouchal jsem nějaké různé vrzání ze zadní části kola. Furt jsem nemohl přijít, odkud to jde, jestli je to od náboje, od řetězu nebo od čehokoliv jiného. Po dojetí, až jsem umyl pořádně kolo, tak jsem zjistil, že právě jeden čep se mi povolil a ten vyluzoval právě ten zvuk. Jak se kolo hýbalo, pružilo, tak se z nějakého důvodu čep povolil, i když byl dotažený přímo na dané newtonmetry. Ono totiž stačí, aby se jakýkoliv spoj povolil třeba jenom o setinku a už se tam dostane zrníčko prachu nebo jakákoliv jiná nečistota a už to tam může křupat. Proto je důležité před zpětným dotažením ten spoj pořádně vyčistit, aby tam nezůstala jakákoliv nečistota, která by tam potom mohla dělat paseku.
Poslední nejčastější křupající věcí je na kole spojení řídítek a představce. To se vám nejčastěji projeví v nějakém náročném stoupání, nebo když jedete ze sedla, kdy pořádně berete za řídítka. V tomto případě, jestli slyšíte křupání, z největší pravděpodobnosti to způsobuje prach mezi představcem a řídítky. Nejjednodušší možnost, jak se tohle zbavit, povolíte 4 šroubky na představci, očistíte jak řídítka, tak i představec a zpátky dotáhnete na předepsaný moment. Takže aby jsme si to nějak shrnuli. V nejvíce případech za nějaké to křupání nebo vrzání může většinou nedotažený spoj anebo prach. Zničená a vymlácená ložiska jsou jen v minimálních případech. Proto ve většině případů stačí kolo vyčistit a podotahovat. Takže až vám příště bude něco křupat na kole, nemusíte hned mít obavu z toho, že to bude nějaké ložisko a budou vám létat tisíce z peněženky, ale stačí kolo pořádně umýt, podotahovat a mělo by to být v cajku. OK? Za mě je to vše. Snad vám tyhle rady pomůžou. Čau.